Charitativního projektu se letos zúčastnilo celkem 400 dětí z 18 dětských domovů, které mezi sebou soutěžily v 8 kategoriích. Před 8 lety jsem se prostě rozhodla, že chci nějak pomáhat a věděla jsem, že mám ruce a nohy, že bych mohla rozdávat pohyb, takže to byl směr, proč jsem se rozhodla i do dětských domovů. Odpolední superfinále zahájila olympijská vítězka v běhu na lyžích Kateřina Neumannová. Mně to přijde fajn, že i tyto děti, které měly trošičku méně životního štěstí, někdo podporuje a že sportují. Kategorie aerobic kadet, která je určená pro děti do 11 let, byla dokonce k vidění spojení tance se sportem. Na tanečním pódiu došlo i na ryze mužská vystoupení. Jedno z nich předvedli kluci z dětského domova v Krásné Lípě. Takový kluků, kteří přišli celkem zvídačelém stavu, kteří neměli žádné sebevědomí, se stali kluci, kteří něco dokážou.